Na úřední desce městského úřadu Hlinsko se již objevila oficiální informace o době a místě konání voleb. Už tento pátek 20. října od 14. do 22. hodin a v sobotu 21. října od 8. do 14. hodin proběhnou na území našeho města volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Hlasování na území města Hlinska proběhne na obvyklých místech v 15 volebních okrscích. Jedenácích je přímo ve městě a další čtyři v jeho místních částech. Před volební komisí je třeba se prokázat platným občanským průkazem nebo cestovním pasem. Poté odejde volit za zástěnu, kde do úřední obálky vloží jeden hlasovací lístek politické strany, politického hnutí či koalice, pro něž se rozhodl hlasovat. Zároveň může na hlasovacím lístku za kroužkování pořadového čísla nejvýš u čtyř kandidátů vyznačit, kterému z nich dává přednost. Poté vloží úřední obálku s hlasovacím lístkem před okrskovou volební komisí do volební schránky. Pokud by se občan ze závažných zdravotních důvodů nemohl k volbám dostavit, zastaví se u něho dva členové volební komise s přenosnou hlasovací schránkou.